Rádi bychom vám představili plicní ventilátor CoroVent. Je to přístroj, který je určen k ventilaci pacientů s nejtěžším postižením při pandemii nemoci COVID-19. Tento ventilátor byl vyvinut vědci na Fakultě biomedicínského inženýrství ČVUT v Praze ve spolupráci s předními českými firmami. V rámci pravidel takzvané protektivní ventilace můžeme na přístroji CoroVent nastavovat všechny základní ventilační parametry. Je zde implementován pouze jeden ventilační mód, objemově řízená, tlakově limitovaná ventilace. Ventilátor CoroVent se ovládá pomocí dvou uživatelských rozhraní, pomocí dotykové obrazovky a dvou otočných prvků. Na dotykovém displeji můžeme nastavovat jednotlivé ventilační parametry. Dechový objem, dechovou frekvenci, poměr inspiria ku expiriu a inspirační frakci kyslíku, která se nastavuje spojitě od 21 do 100 %. Pomocí otočných prvků nastavujeme jednotlivé tlakové parametry ventilace. Pomocí prvního z nich nastavujeme PEEP, takzvaný pozitivní přetlak na konci výdechu, a pomocí druhého prvku nastavujeme limitní tlak v inspiriu. Na předním panelu přístroje CoroVent jsou i dva manometry. Jeden sleduje limitní tlak v inspiriu a druhý průběh tlaku v dýchacích cestách pacienta. Přístroj CoroVent byl navržen tak, aby splňoval požadavky na takzvanou protektivní ventilaci. To znamená ventilaci nízkými dechovými objemy s nastavitelným pípem v rozmezí 0 až 20 cm vody. Zde na simulátoru plic můžeme vidět tlakové průběhy jak v dýchacích cestách pacienta, tak intraalveolární tlaky v pravé a levé plíci. Je zde viditelné i zapojení spirometrické sondy CoroQuant na dýchací okruh pacienta. Přístroj je vybaven alarmovým systémem podle platných norem. Alarmy jsou signalizovány zvukově i vizuálně. Jmenuji se Karel Roubík a na Fakultě biomedicínského inženýrství ČVUT vedu tým umělé plicní ventilace. Již 25 let se zabývám výzkumem a vývojem ventilační techniky. Když jsme zaznamenali informaci, že v českých nemocnicích hrozí nedostatek plicních ventilátorů pro pacienty trpící COVID-19, začali jsme plicní ventilátory vyvíjet. Spolu s profesorem Roubíkem jsme připravili design ventilátoru CoroVent, tedy toho vnitřního zapojení a principu, jak ten ventilátor funguje. V rámci nekonvenčního ventilačního týmu máme mnohaleté zkušenosti s vývojem protektivních režimů umělé plicní ventilace. Celý ventilátor je navržen z dílů, které jsou v současnosti běžně dostupné na trhu, a to s ohledem na maximální bezpečí pacienta. Ventilátor se skládá ze dvou základních částí. Z části řídící nádech a z části řídící výdech. Ta část řídící nádech, v ní jsou větve pro kyslík a pro vzduch. Funkčním prvkem, který tohle ovládá, je dvoustavový elektronicky řízený ventil. A zase ty ventily jsou dva, jeden pro kyslík, jeden pro vzduch. A na základě střídy těch ventilů mícháme frakci kyslíku v inspirované směsi, řídíme tím průtok inspirační směsi do pacienta a řídíme tím délku nádechu. Expirační větvy máme dva redukční ventily. Jeden, kterým nastavujeme minimální tlak v pacientovi, a jeden, kterým nastavujeme maximální možný tlak v pacientovi. Výstupy těchto redukčních ventilů jsou připojeny na trojcestný ventil, který přepíná řízení expiračního ventilu, kdy vlastně ten ventil funguje jako pneumaticky řízený přetlakový ventil. A tím, že my tam pošleme buď to jeden, ten minimální nebo maximální tlak, tak tím vlastně i řídíme to, jestli ten pacient může mít nějaký tlak, co je ten maximální, anebo po co vydechne, po ten takzvaný pozitivní tlak na konci výdechu. Pomyslným mozkem ventilátoru je řídící systém dodaný společností Beckhoff Automation. Jedná se o špičkovou elektroniku, jejíž základem je průmyslový počítač a extrémně rychlá komunikační sběrnice EtherCAT. Náš systém dokáže velmi rychle a přesně vyhodnotit i složité průběhy signálů a dokážeme velmi jednoduše implementovat i pokročilé algoritmy, které pro CoroVent zpracovalo ČVUT. CoroVent má naši maximální podporu. Nejen v České republice a v Evropě, ale i celosvětově. Naše skupina má dlouhou historii, více jak 25 let. Původně začínala na výrobě a vývoji zařízení pro jaderné elektrárny i pro primární okruh, takže jedny z nejsložitějších a na bezpečnost nejnáročnějších zařízení. V současné době máme první dodávky pro Českou republiku a první objednávky ze světa. Rádi bychom dodávali
pro celý svět maximální množství zařízení. Plicní ventilátory připravujeme tak, abychom je byli co nejrychleji schopni dodat tam, kde jsou potřeba, v nemocnicích. Výrobní operace poskládáme do haly tak, abych si vzájemně nepřekáželi. A tady už za nedlouho budeme stavět první ventilátory. Na závěr bychom chtěli poděkovat všem, kteří se podíleli na vývoji ventilátoru CoroVent. Zvláště iniciativě COVID-19.cz a všem, kteří nám přispěli v rámci crowdfundingu. Pro více informací navštivte stránku www.corovent.com.